Filip a vítám vás u nového videa na dnešku, kde zahrajeme Mega Ninjago. A budu moc rád, když dáte like a odběr ze zvonečkem. No a já jsem vynechal jeden díl, jakoby jedno kolo, takže se vám omlouvám, protože tam to bylo trošku těžký a nechtěl bych tady hodinové video, takže jedno kolo kolo jsem nenatočil, no a já to už nebudu dál natahovat a my jdeme na to, takže jde vidět, že tu je Zane, Cole, Jay, Kai tady běhu zašitej, nějaký sochy, Sensei Wu a vypadá to, že jsou asi v nějaký jeskyni nebo v hejadě, to tak vypadá. Ale to bych se měl typnout, když už vidím venek, tak to bude nějaký hejad. A jezdí na mapračce. To se mi líbí. To se mi líbí takhle to. Na té matrojce jezdit. No tak tady pojedem na matrojce. První kolo vozama se mi líbí. Hlavně jsme nabrojat. No jedem. Jo hadí, hadí lidé, čus. Au, to bolelo trošku, ne? Já se jich už nebudu dotýkat a jenom vyhýbat. To je lepší nápad. No tak jedem. Jedem, ne, jsem řekl. Jedem, co pak ta matrojka se bojí jet? Co je tohle? Ohoho! Dobrá vychytávka! To se mi bude hodit. Au. Dobře, už jedem. Au. Tam byl zrovna panáček, viděli jste to? Tam byl panáček. Škoda, že jsem ho nezískal. Tam byl panáček. Škoda. Já chtěl novýho panáčka, škoda. Škoda velká. Ta řeček mě tam chtěla to přetisknout. Oh, stíhačka. To se mi líbí, takhle být stíhačkou. Hele, tady jak jsem viděl ve filmu, tak tady oživovali to v městu Alebajas to. Bajního požíjače, ne? Oživovali. To byl bajní požíjač. Jo, to bylo to, kde oživili bajního požíjače, to bylo ono. Hej, ty helikoptra, jo, ty nebudeš mě štrvát. No, helikoptra, jo, předžení tě. Ty další tři na mě, jo, tak potřebujeme helikoptra, jo. Jedna, dva, tak nemám druhou. Hej, já říkám, že bude dva, no, dva. Hej, já už nemám dva životy. Jedna, dva. Počkej, já chci děkojit, mám děkojit. Čtyři. Bude pátá? Jo, pátá. Pátá, au, to bolelo. To bolelo trošku, nemyslíte. No, tady, vemte si jaké ty, ne? Bum. Bum. Mám je. Osm jsem jich dal. Nice, osm. Au, to bolelo. Už do ničeho nebudu najážet, čus, tohle mi stačilo, tak jedem na modrojce, ty jeden, hade, hade jeden. Tak bezva také se zabiju, o kaktus, o kaktus. Asi to vypadá, že jsem tu jednu minutu šel ze cviku, no, za jednu minutu vyjdu ze cviku. Hele, Ed a jedna, Shiota vetež, tak nice. Hej, já chci jet dál. Jedem dál, prostě my to nevzdáme. My to nevzdáme. My to nevzdáme.